Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, členové vlády, zahajuji další jednací den 27. schůze Poslanecké sněmovny, všechny vás tady vítám. Podle našeho rozhodnutí z pátka minulého týdne začínáme dnes až v 15 hodin. Žádám vás, abyste se přihlásili identifikačními kartami, případně mi oznámili, kdo žádá o vydání náhradní karty. Sděluji, že o omluvení své neúčasti na jednání požádali tito poslanci. Radek Vondráček do 17 hodin z pracovních důvodů se omlouvá pan předseda. Dana Balcarová do 16.45 z pracovních důvodů. Marian Bojko z pracovních důvodů na celé odpoledne. Milan Chovanec osobní důvod na celé odpoledne. Miroslav Klausek ze zdravotních důvodů také na celé odpoledne. Jiří Kobza od 16 do 19 hodin z pracovních důvodů. Ze zdravotních důvodů na celé odpoledne Jan Lipavský. Z osobních důvodů paní poslankyně Zuzana Majerová-Zahradníková, z důvodu zahraniční cesty Radka Maxová, z rodinných důvodů Jiří Mihola. Z pracovních důvodů se dále omlouvá Ivana Nevludová, bez udání důvodu Roman Onderka, z důvodu zahraniční cesty Jana Pastuchová, ale ta tady je přítomna, takže škrtám omluvu. Karel Schwarzenberg se omlouvá ze zdravotních důvodů, Bohuslav Svoboda se omlouvá ze důvodu zahraniční cesty, Karel Tureček z rodinných důvodů, Jan Volný ze zdravotních důvodů a Pavel Žáček z důvodu zahraniční cesty. Aha, dobře. Tak paní kolegyně Balcarová také ruší svoji omluvu a můžeme přistoupit k omluvám členů vlády. Z důvodu zahraniční cesty se omluvá paní ministryně Jana Maláčová, z pracovních důvodů Tomáš Petříček a z pracovních důvodů Robert Plaga. Navrhujeme po poradě grémia je navrženo, aby bod 147, žádost o vyslovení souhlasu poslanecké sněmovny k trestnímu stíhání poslance Miloslava Roznera, byl pevně zařazen na středu 13. března jako druhý bod odpoledne po 14.30, tedy již za pevně zařazeném bodu 21. Dále grémium navrhuje, aby bod 87, sněmovní tisk 414e, respektive sněmovní dokument, předchozí souhlas financování rozpočtu Unie v roce 2019 byl pevně zařazen na pátek 15. března jako první bod po případných třetích čteních. To je z pohledu grémia vše a přehled zbývajících bodů projednání vám byl rozeslán elektronickou poštou. Nyní probereme jednotlivé přihlášky do rozpravy. Jako první se hlásí pan poslanec Jaroslav Faltýnek, připraví se pan poslanec Lukáš Bartoň a paní poslankyně Věra Kovářová. Nyní tedy pan Jaroslav Faltýnek a ještě než mu udělím slovo, požádám sněmovnu o klid. Pane předsedo, ještě chviličku posečkejte. A že sněmovna uklidní, abychom mohli o jednotlivých návrzích hlasovat. Prosím, pane předsedo, máte slovo. Děkuji za slovo, hezké odpoledne, dámy a pánové, vážený pane místopředsedo. Dovolte mi, abych jménem našeho poslaneckého klubu, jak už jsem avizoval na jednání grémia poslanecké sněmovny, nicméně tam se mně nepodařilo najít konsenzus všech subjektů ve sněmovně, tak abych navrhl nově zařadit do pořadu schůze bod a to jeho znění jsem si odkonzultoval s panem ministrem Ťokem a ten bod by se jmenoval Problematika mýta od roku 2006 a současně navrhuji tento bod zařadit na čtvrtek po písemných interpelacích na 11 hodin. Děkuju. Ano, čtvrtek 14.3. 11.00. Další tedy pan kolega Lukáš Bartoň. Pan předseda klubu, tak pane kolego,
má sice písemnou přihlášku, ale s přednostním právem předseda klubu ODS Zbyněk Stanjura. Máte slovo, pane předsedo. Děkuji za slovo. Takže hezký pokus o úhybný manévr pana předsedy Faltýnka musím politicky ocenit. Nicméně chci upozornit všechny členky a členy poslanecké sněmovny, že ve schváleném programu této schůze máme bod 149, který se jmenuje Informace vlády o výběrovém řízení na mýtný systém. Chci říct, že ten bod jsme poprvé schválili do programu 22. května roku 2018, což je skoro 9 měsíců. A až policejní zákrok minulý týden vyprovokoval hnutí ANO, aby najednou ten bod chtělo projednávat, tady jsme mohli mít dávno za sebou. Od té doby proběhlo mnoho schůzí, na které ten bod byl zařazen, ale nikdo nenavrhoval jeho předřazení. Já to dnes učiním a navrhu, no, abychom tento bod, a to není nový bod, ale bod, který máme na programu už 9 měsíců, abychom projednali dnes jako první. Zkusím to v krátkosti zdůvodnit a nebudu mluvit o policejních aspektech této věci, protože to mě skutečně nepřísluší, pouze o politických aspektech. Vlastně obou těch brněnských případů. Protože oba dva ty případy se dotýkají rezortu ministra dopravy Dana Ťoka. Já jsem řekl ministra, já jsem řekl rezortu pana ministra. To je velký rozdíl, aspoň já to chápu jako velký rozdíl, jestli se něco dotýká rezortu nebo přímo samotného ministra. A tady zopakuji pro pana ministra, jestli to týká rezortu a ne ho jako osoby. To, že máme různé odborné spory, to je jiná věc, to sem prostě nepatří. Včera jsem zaznamenal s takovou velkou slávou, že radní z hnutí ANO, který je toho času ve vazbě, byl odvolán z dozorčí rady dceřiny firmy Českých drah ČD Cargo. Já myslím, že je to v pořádku. Otázka zní, jak se tam dostal. Ze včerejších vyjádření představitelů hnutí ANO jsem nabyl dojmu, že ten pán je nějaký neznámý, bezvýznamný komunální politik, kterého nikdo nepotkal, s kterým nikdo nemluvil, o kterém nic neví. A teda bývalý primátor říkal, že ho teda potkal a že s ním mluvil, tak aspoň řekl, že si nebyli blízcí. Nicméně, tak jsem se podíval na justice.cz, České dráhy zveřejňují věci, které mají být zveřejněny, a zjistil jsem, že tento radní z Brna střed, pokud mě paměť neklame, byl zvolen představenstvem Českých drah v březnu roku 2017 do dozorčí rady ČD Cargo. Neumím si představit, jak by neznámého, bezvýznamného, lokálního politika, dokonce ani ne ze zastupitelstva Brna, ale z nějaké městské části, představenstvo Českých drah jmenovalo, či zvolilo, teď přesně nevím, jaký je tam ten statut, členem dozorčí rady ČD Cargo. Takže já bych se rád od vás, pane ministře, dozvěděl, kdo ho tomu představenstvu navrhnul. Zda to byl pan ministr Ťok, nebo druhý expert na dopravu, pan předseda poslaneckého klubu hnutí ANO Jaroslav Faltýnek, nebo bývalý primátor Vokřál. Mě by to prostě zajímalo. Není samo sebou, aby představenstvo komunálního politika jen tak zvolilo do dozorčí rady ne městského podniku, ale dceřiny firmy našeho národního dopravce. Musel mít vlivné přímluvce, musel mít někoho, kdo ho do té funkce navrhnul, prosadil a pak ho formálně zvolilo tehdejší představenstvo Českých drah. Od včerejška, možná už od minulého týdne, slyšíme od pana předsedy Faltýnka, a to nemusí být prostřednictvím, to vás neoslovuju, já jsem tomu řekl pohádky ovčí babičky, jak obětavý předseda klubu vyrazil, aby zařídil snížení ceny na mýtný systém. Bylo to sice poté, co zakázka byla odevzdána, bylo to sice poté, kdy ty nabídky byly podany, ale on tak obětavě vyrazil a zařídil to.
Vycházím z tisku, z vyjádření pana předsedy Faltýnka, žádné jiné informace nemám. Taky jsem v tisku zaznamenal vyjádření pana ministra dopravy, protože se to týká jeho rezortu, že pan Faltýnek neměl žádné pověření k tomu, aby o mýtu jednal, ani s tím, ani s tím, ani s tím. A musím říct, že panu ministru dopravy v tomhle tom věřím, popisoval to politické podhouby, jak se pod ním třepala židle, a já bych, že ten popis byl docela přesný. Tím jsem sice panu ministru Ťokovi uškodil, když jsem to řekl na mikrofon, ale já jsem opoziční politik, to je zase polehčující okolnost, pane ministře, že to padá z úst opozičního politika. A já myslím, že to můžeme řešit dneska a poměrně jednoduše. Pan ministr musí být připravený, když ten bod je na programu už 9 měsíců, nevěřím tomu, že by připravený nebyl. To bych ten úřad podceňoval, trochu o něm něco vím, takže si myslím, že podklady určitě má. A není to věc ministra dopravy, tento případ. Že ministr dopravy jasně řekl, že s ním to nemá nic společného. Tak co od něj chceme slyšet, kromě toho, co už jsme slyšeli? Já myslím, že by měl odpovídat premiér. Že i premiér může úkolovat například svého prvního místopředsedu předsedu klubu, aby za zády ministra dopravy vyjednával o snížení ceny. Mně to sice připadá lehce úsměvné, ale nevíme. To jsou podle mě legitimní otázky. Na čtvrtek jsme si schválili a pevně zařadili dlouho projednávané a dlouho ležící zprávy o činnosti či hospodaření České televize, kde hnutí ANO dlouhodobě lavíruje. A myslím, že to je pokus, jak zabránit projednání těmto bodům ve čtvrtek, protože evidentně, kdybychom vyhověli návrhu pana předsedy Faltýnka, z parlamentní zkušenosti si můžeme říct, že za ty 2 hodiny jednacího dne na ty zprávy 100% nedojde. Já vím, že to je vedlejší efekt, že to není hlavním motivem, ale je to zase příjemný vedlejší efekt. A nám to připadá politicky podotýkám, naprosto podivné. I ta vyjádření o tom, jak ten obětavý předseda vyrazil do Brna, aby tu měl schůzku s uchazečem, tu měl schůzku s tím, kdo rozhoduje o té soutěži. Velmi nestandardní. A zatím k tomu slyšíme jedno velké ticho, zejména z úst pana premiéra. Protože ten bod je informace vlády, tak předpokládám, že do debaty by se zapojil i... Já vám rozumím. Ne, já vám rozumím, pane předsedo, já požádám sněmovnu o klid. Pokud diskutujete něco jiného, než je program dnešního odpoledního zasedání, které musíme schválit, tak prosím v předsálí. A ještě radši bych byl, kdybyste zaujali svá místa, která máte ve sněmovně, a v klidu vyslechli, jaké jsou návrhy na změnu programu. A nenuďte mě, abych potom ty, kteří ruší program schůze, jmenoval. Já jsem komentoval, že experti na dopravu z hnutí ANO měli rychlou poradu, to nezbývá mi, než to respektovat. Já prosím, pokračujte. Bod. Já navrhuju bod, který už tam máme dlouhodobě, myslím si, že tam ta politická stanoviska a politické okolnosti případu můžeme debatovat. Současně mi dovolte, abych jménem našeho klubu vyjádřil znepokojení nad únikem informací z proběhlého vyšetřování. Jsme ujišťováni ze strany policie, že od nich to nebylo, nicméně naši experti, kteří se pohybují v oblasti trestního práva, považuji za velmi nestandardní, aby součástí příkazu k prohlídce byla citace pořízených odposlechů. Jako by to byl návod k tomu, jako by to bylo dopředu vypracované alibi, že když to unikne, že to není od nás. A je to otázka pro pana ministra vnitra, na kterou nechci znát úplně i hned. Zda je to obvyklé, že příkazu k domovní prohlídce se citují odposlechy. Našim expertům to obvykle nepřipadá. A chci říct, že to je špatně, bez na to, komu se to děje. Nebudu používat taktiku našich politických soupeřů, kteří se radovali, když to dělo některým členům
Občanské demokratické strany. Je to prostě špatně, je to ovlivňování veřejného mínění způsobem, který je nepřijatelný. A myslím si, a je to na členy vlády, na ministra spravedlnosti a ministra vnitra, aby to řádně vyšetřili. Protože to jsou praktiky, které nejsou přijatelné. Skutečně, skutečně ne. A chci, aby v tom bylo naprosto jasno. Proto jsem říkal, že chceme debatovat o politických aspektech možného ovlivňování rozhodování Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. To je dostatečně vážné. K tomu nepotřebujeme citovat nelegálně uniklé od přepisy údajných odposlechů. To skutečně ne. Nicméně pan předseda Faltýnek přiznal, že ty schůzky proběhly, vyjádření pana ministra dopravy jsem tady citoval, že o tom nic nevěděl, že nikoho tím nepověřil a je to mimořádně podivné. Navíc i ta časová souslednost. Myslím si, že si my i veřejnost zasloužíme, aby ta debata proběhla již dnes. Nemyslím, že by musela být extrémně dlouhá, nicméně k tomu, aby zazněla jasná stanoviska od pana předsedy Faltýnka, od pana premiéra, od pana ministra dopravy, na to prostor bezesporu máme. A i kdyby ten bod náhodou dneska nebyl zařazený, bych poprosil dnes pana ministra dopravy o odpověď na tu moji první otázku. Jak se ten člověk, který dneska ve vazbě radní za hnutí ANO dostal do dozorčí rady ČD Cargo? Kdo ho navrhnul? Víme, kdo ho odvolal. Nic proti tomu. Ale měli bychom vědět, kdo ho do té funkce navrhnul a kdo ho tam prosadil. Děkuji. Tak, děkuji panu poslanci Stanjurovi. Ještě kolega Bartoň počká, protože s přednostním právem ještě pan kolega Faltýnek a ještě než mu udělím slovo, konstatuji zrušení omluvy paní poslankyně Radky Maxové a novou omluvu pana ministra Jana Kněžínka z dnešního odpoledního jednání z pracovních důvodů. Náhradní kartu číslo 2 má kolega Ladislav Okleštěk. Nyní pan předseda Faltýnek s přednostním právem. Děkuji za slovo, pane místopředsedo. Já jenom velmi stručnou, krátkou repliku na vystoupení ctěného předsedy Zbyňka Stanjury. Tento týden to projednáme. Jestli dneska nebo ve čtvrtek, to je podle mého názoru jedno, ale dneska máme na programu vratky ze Senátu. A já rozumím té argumentaci pana kolegy Stanjury, že dneska prostě nechce projednávat církevní restituce. Že nechce projednávat vrácený daňový balíček. Já tomu rozumím. Ale znovu říkám, za nás, za klub hnutí ANO, říkám, že v tomto týdnu chceme tuto záležitost projednat. Děkuju. Tak, děkuji Faltýnkovi. Nyní máme pořadí Zbyněk Stanjura, Jakub Michálek, Jan Bartošek s přednostním právem. Prosím, pane předsedo, máte. Tak, pan předseda Faltýnek se mýlí, dovolte, abych oslovil vaším prostřednictvím, pane místopředsedo. Ty vratky ze Senátu, tak si řekněme GDPR, žhavá novinka první Babišovy vlády, původně jsme to chtěli přijít do května roku 2018, aby v okamžiku, kdy bude účinné nařízení, abychom měli adaptační zákon. Jsme 9 měsíců poté, jsme připraveni podpořit senátní verzi, nemáme žádný důvod zdržovat. Co se týče daňového balíčku, my jsme hlasovali pro sněmovní verzi, přestože jsme byli k ní kritičtí, konstruktivně jsme přispěli k projednávání v poslanecké sněmovně, a naši kolegové v Senátu přidali body, které jsou ve prospěch především živnostníků a drobných podnikatelů. Mohli jsme využít té většiny, které máme v Senátu, abychom tam prosadili, řekl, zásadní ekonomické body našeho programu, ale jsme si vědomi politické reality, tudíž jsme to neprosadili, protože taková vratka ze Senátu by neměla žádnou šanci. Tato vratka Senátu podle našeho názoru šanci má. Pokud myslíte svá slova vážně o tom, jak budete podporovat živnostníky, tak budete spolu s námi hlasovat pro senátní verzi. A co se týče církevní restituce, ty stejně dneska hlasovat nebudeme. K tomu nepotřebujeme zařazovat žádný bod. No, protože máme k tomu co říct, protože zrovna dnes, když jsme slavili 20 vstupu do NATO a slyšeli jsme hezké, bych řekl, antikomunistické projevy od prezidentů okolních zemí, tak nejsme připraveni pro to, abychom za vás platili komunistům za podporu vaší vlády. Takže
církevní restituce se dneska možná zahájí, ale určitě se dneska neukončí bez ohledu na to, jestli bod 149 bude první nebo nebude. To je jistota a můžete mi věřit, můžeme si říct ve 20.00, kdo měl pravdu, zda se o tom bodu dneska hlasovalo nebo ne. Já vám říkám, že se o tom bodu hlasovat dnes nebude. Stačí, kdybychom četli stenozáznam ze Senátu, aby ty pádné argumenty, které přednášeli senátoři z různých politických stran, z různých klubů v Senátu, kteří v jiných otázkách spolu často nesouhlasí, jak argumentovali ve shodě proti tomuto zjevně protiústavnímu návrhu zákona. Tak za to se neschovávejte. My jsme si to nevymysleli, my jsme ty schůzky s šéfem ÚOHSu neorganizovali, my jsme jich nebyli, my jsme vazebně stíhaného komunálního politika ANO do dozorčí rady ČD Cargo neposlali. To byl někdo z vás a my chceme vědět, kdo. A chceme to vědět pokud možno už dneska. A pak se omlouvám, pane předsedo Faltýnku, prosím, pane místopředsedy, pokud řeknete větu, nám je to jedno, jestli v úterý nebo ve čtvrtek, tak hlasujte pro úterý, že vám to jedno. Nám to jedno není, my jsme pro úterý. Děkuji. Nyní pan kolega Michálek, připraví se pan předseda Bartošek, potom pan ministr Jan Hamáček. Prosím, pane předsedo, máte slovo. Děkuji za slovo, vážený pane místopředsedo, vážená vládo, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já jsem velmi rád, že přes víkend se tady změnila atmosféra, když jsem tady navrhoval ve čtvrtek, aby se k tomu vyjádřili příslušní aktéři, tak se tady bouchalo do lavic. Tak jsem rád, že teď konc po tom víkendu se to rozleželo v hlavě a teď to tady ANO dokonce samo navrhuje. Já bych nicméně nesouhlasil s tím, jak to vymezil pan předseda Faltýnek ten bod, protože ho vymezil tak, že se bude týkat historie od roku 2006. A přeci jenom, když si vzpomeneme na to, jakým způsobem se tady zneužívala ta vystoupení, například v případě pana Babiše, který tady popsal všechny korupční aféry, aby pak skončil tou svojí, když měl se vyjadřovat pouze k té svojí, k tomu Čapímu hnízdu, tak bych byl velmi nerad, abychom to rozplizli nějakým způsobem, že se tady budeme vyjadřovat k historii mýtného systému, protože to určitě není meritem věci. Nicméně ty argumenty, které tady zazněly, zejména tedy myslím si, že je určitou slušností, když tady máme zástupce Senátu, tak jim dát možnost vystoupit, takže vzhledem k tomu, abychom vypořádali aspoň ty nepříliš sporné záležitosti, které rozhodneme hlasováním o vrácených návrzích Senátu, tak navrhuji, abychom bod 149, který se týká mýtného, pokud neprojde ten návrh pana předsedy Stanjury, zařadili za bod 2, což je změnový zákon GDPR, a nebo neprojde-li tento návrh, tak potom za bod 3. To znamená, vyhovíme té námitce, že se budeme zabývat zákony vrácenými Senátem. Stihneme to, doufám, ještě dneska, protože přece jenom minimálně si myslím, že to zpracování osobních údajů, že ta diskuze k tomu nezabere celý dnešek a podaří se nám to projednat. Naopak si myslím, že kdybychom tam dávali ještě církevní restituce, tak se to dneska určitě nestihne. Takže pokud to chcete konstruktivně řešit, tak dávám i tento návrh, aby se nám podařilo dosáhnout nějakého kompromisu a projednali jsme to dneska. Děkuji za pozornost. Děkuji, pane předsedo. Poznamenal jsem si vaše alternativní návrhy. Nyní pan kolega Bartošek. Prosím, pane předsedo, máte slovo. Děkuji. Po dohodě s poslaneckým klubem ODS dávám veto dvěma kluby KDU-ČSL a ODS na návrh pana poslance Faltýnka a alternativně navrhuji, jestliže neprojde návrh pana poslance Stanjury a případně návrh Pirátů, aby se bod 149 projednával ve čtvrtek jako první. Jinak krátce k programu, kdyby to bylo, pane, jako první v 11 hodin. Aby jsme komunikovali, když tak přes mikrofon, pane předsedo, jo? Jinak, kdyby bylo, pane předsedo, prostřednictvím pana předsedajícího, jedno, kdy ten bod je, tak o tom teď nediskutujeme. Já jsem přesvědčen, že na ten bod je potřeba mít dostatek prostoru. I z toho důvodu, že hnutí ANO se mnohdy a dost často vymezovalo proti politickým stranám a to, co se v nich děje, a proti těm praktikám. Ukazuje se, že v praxi ani hnutí ANO není imunní,
a jsem přesvědčen, že má-li to být seriózní debata, nechť proběhne, je na ní dost času a můžeme o tom společně diskutovat. Z toho důvodu větší logiku dává dnešní den. Sympatický je ten návrh Pirátů, nechť se projednají senátní vratky, protože senátoři zde čekají. A pak po zbytek dne nechť se projedná ten bod, který byl navržen. Děkuji. Děkuji. Nyní pan místopředseda vlády a ministr vnitra Jan Hamáček. Prosím, pane místopředsedo. Děkuji. Já to nechci prodlužovat, jenom bych chtěl zareagovat na pana předsedu Stanjuru ve věci práce policie. Vy víte, že já jsem v neděli v pořadu Partie na Primě řekl, že nechám prověřit, zda ty informace, které jsou v médiích, nemohly uniknout od policie. Mně šlo o to, aby hned na začátku této, řekněme, exponované kauzy bylo jasné, že informace, nebo aby se potvrdilo, že informace od policie neunikají. Pan policejní prezident tu věc prošetřil a ujistil mě o tom, že informace, které se objevily v těch sdělovacích prostředcích, od policie neunikly, že mohly uniknout z těch sdělení obvinění, po případě z těch povolení k domovním prohlídkám. Přiznám se, že spekulace o tom, že policie to píše na schvál tak, aby si vytvořila alibi, tak to je docela novum a přijde mi to trošku přitažené za vlasy. Já chci jenom upozornit na to, že já samozřejmě nevím, co v těch sdělovačkách a povoleních je, já jsem to nečetl. Jestli experti ODS je četli, tak si kladu otázku, jak se tím dostali, protože to jsou dokumenty, které ti příjemci by o nich měli zachovat mlčenlivost. Takže já samozřejmě se mohu dotázat, zda je obvyklou praxí takto věci odůvodňovat, nicméně chci říci obecně, že předpokládám, že ten policista je povinen ten svůj úkon nějak odůvodnit, tak pokud ho odůvodňuje tím, co se dozvěděl na základě použití operativní techniky, tak to je asi možnost, ale to je prosím spekulace z mojí strany. Každopádně pro mě důležité je to, že se nepotvrdilo, že by ty informace unikaly od policie, protože to by bylo samozřejmě špatně. Pokud to pouští advokáti, popřípadě ti adresáti těch dokumentů, to už je jejich problém, ale pro mě bylo důležité si potvrdit, že od policie ty informace neunikly. Děkuji. Děkuji. Nyní pan poslanec Lukáš Bartoň, přihlášený do rozpravy k programu. Máte slovo, pane poslanče. Děkuji za slovo, pane předsedající. Vážené poslankyně, vážení poslanci, chtěl bych se vás požádat o pevné zařazení bodu číslo 151, kontrola usnesení číslo 66 ve věci platu učitelů na program jednání této schůze na variabilní týden na úterý 26. Tuším, že to je po již pevně zařazených bodech. Krátké zdůvodnění, toto usnesení, které jsme přijali téměř jednohlasně, hovoří o tom, že Poslanecká sněmovna vyzývá vládu k tomu, aby zvýšila platy učitelů o 15% a ostatních pracovníků ve školství nejméně o 10% pro dosažení průměrného platu učitele 130% průměrné mzdy ve státě nejpozději v roce 2020. Pan premiér uvedl v lednu, že by rád zvýšil platy učitelům zase skokově o 15%, což když se spočítá, tak by mohlo dosáhnout námi požadovaného z těch 130%, které máme v usnesení. Mohlo by, říkám proto, protože je těžko odhadnout, jaká bude průměrná mzda ve státě za rok, natož v tento rok. Bohužel objevují se i další informace, a to z minulého týdne, že v pracovním rozpočtu paní ministryně již škrtá a právě platy učitelů byla jedna z položek, která v pracovním rozpočtu byla škrtnutá. Já bych rád právě dostal informace od vlády, jestli hodlá splnit výzvu v tomto usnesení a zdali jsou informace, které se objeví v médiích, pravdivé, nakolik a jak. Děkuji. Děkuji panu poslanci Lukáši Bartoňovi. Nyní paní poslankyně Věra Kovářová s návrhem na změnu programu. Prosím, paní poslankyně, máte slovo. Děkuji za slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové,
Dovolte, abych vás požádala o pevné zařazení senátního návrhu zákona, sněmovní tisk 338, což je zákon o provozu na pozemních komunikacích, a v programu je to bod 75. A požádala bych vás ráda o zařazení na středu 13. 3. odpoledne po již pevně zařazených bodech, tedy po bodu 24. Děkuji. Děkuji paní poslankyni. Ještě někdo k pořadu schůze? Pokud ne, tak budeme o jednotlivých návrzích hlasovat. Ještě předseda klubu KSČM Pavel Kováčik. Prosím, pane předsedo. Pane předsedající, vážená vládo, paní a pánové, přeci jenom bych byl rád hlasoval s čistým svědomím o zařazení jednotlivých bodů programu, proto vás poprosím o přestávku na poradu klubu KSČM v délce trvání 10 minut a klub KSČM prosím, aby se zhromáždil tam v rohu, abychom si ty věci doprojednali. Děkuji. Děkuji. Ještě než vyhlásím přestávku na poradu klubu, konstatuji omluvu pana poslance Stanislava Juránka dnes z pracovních důvodů na celé odpoledne. Vyhlašuji přestávku do 15.40.
Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, skončila přestávka na poradu klubu KSČM. Požádám vás, abyste všichni zaujali svá místa, přihlásili se svými identifikačními kartami a budeme rozhodovat o návrzích na přeřazení schválených bodů naší 27. schůze. Prosím, usaďte se. Prvním hlasováním, pokud nikdo nic nenamítá, bychom rozhodli o pevném zařazení bodu 147 na středu 13. března jako druhý bod po 14.30 a na pátek 15. března jako první bod, bod číslo 87 po třetích čteních. Má někdo námitku proti jednotnému hlasování? Není tomu tak, můžeme tedy o tom hlasovat. Já vás všechny odhlásím, požádám vás o novou registraci, prosím, přihlašte se svými identifikačními kartami a ještě než se ustálí počet přihlášených, konstatuji došlou omluvu pana poslance Lubomíra Volného na celý tento týden ze zdravotních důvodů. O návrhu z politického grémia rozhodneme v hlasování číslo 204, které jsem zahájil a ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Hlasování číslo 204, z přítomných 175, pro 172, proti nikdo. Návrh byl schválen a pevně zařadili body 147 a 87. O návrhu pana poslance Faltýnka hlasovat nemůžeme, protože bylo veto dvou poslaneckých klubů, budeme tedy hlasovat o návrhu pana poslance Zbyňka Stanjury, abychom bod číslo 149, otázku mýtného systému, zařadili jako první bod dnes. Rozhodneme v hlasování číslo 205, které jsem zahájil a ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Děkuji vám. Hlasování pořadové číslo 205, přítomných 184, pro 63, proti 32. Ani tento návrh nebyl přijat. Dalším bodem je hlasování o zařazení tohoto bodu 149 v pořadí jako třetí bod dnešního odpoledního jednání, nebo jako až další hlasování bude jako třetí bod našeho jednání. Za bod číslo 3, čili jako bod číslo 4. Tak nejdříve za bod číslo 2 jako třetí bod dnešního odpoledního jednání. Zahájil jsem hlasování číslo 206 a ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Děkuji vám. Hlasování pořadové číslo 206, 185 přítomných, pro 63, proti 39, návrh nebyl přijat. Nyní za bod 3 dnešního odpoledního jednání rozhodneme v hlasování číslo 207, které jsem zahájil a ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Děkuji vám. Hlasování pořadové číslo 207, z přítomných 185, pro 63, proti 31, poslanec také nebylo přijato. Nyní budeme tedy hlasovat o zařazení bodu 149 jako první bod v čtvrtek v 11 hodin. Zahájil jsem hlasování číslo 208 a ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Děkuji vám. Hlasování pořadové číslo 208, přítomných 185, pro 185, proti nikdo. Návrh byl přijat. Bod 149 budeme hlasovat projednávat ve čtvrtek v 11 hodin.
Nyní budeme rozhodovat o návrhu pana poslance Lukáše Bartoně na pevné zařazení bodu číslo 151, to je kontrola usnesení číslo 66 Poslanecké sněmovny ve věci platů učitelů. Návrh je, aby to bylo 26. 3. po již pevně zařazených bodech. Zahájil jsem hlasování číslo 209 a ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Děkuji vám. Hlasování pořadové číslo 209, přítomných 186, pro 108, proti 2. Návrh byl přijat a bod číslo 151 je tedy zařazen na úterý 26. 3. po již pevně zařazených bodech z jiných hlasování. Posledním návrhem na změnu pořadu schůze je návrh paní poslankyně Věry Kovářové a týká se sněmovního tisku 338, bod 75, a ten projednávat ve středu 13. 3. na po již pevně zařazených bodech, tedy po bodu 24. Rozhodneme v hlasování číslo 210, které jsem zahájil, a ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Děkuji vám. Hlasování pořadové číslo 210, přítomných 186, pro 57, proti 75, návrh nebyl přijat. Tím jsme se vypořádali se všemi návrhy, které se týkaly pořadu schůze. Můžeme tedy pokračovat, a to bodem číslo 1 našeho pořadu schůze, který je zařazen na dnešní jednání, a je to návrh zákona o zpracování osobních údajů podle sněmovní 138/14, vrácený Senátem. Senát vrátil návrh zákona s pozměňovacími návrhy, jeho usnesení jsme obdrželi jako sněmovní 138/15. Informace k pozměňovacím návrhům vám byly rozdány do vaší pošty. Vítám mezi námi paní senátorku Annu Hubáčkovou a žádám, aby za navrhovatele k usnesení Senátu a k předloženým pozměňovacím návrhům se vyjádřil místopředseda vlády a ministr vnitra Jan Hamáček. Pane místopředsedo vlády, pane předsedo klubu, nejdřív pan ministr vnitra a místopředseda vlády za navrhovatele vyjádření k sněmovním pozměňovacím návrhům. Požádám sněmovnu ještě jednou o klid. Kolegyně a kolegové, projednáváme návrh, který se týká osobních údajů. Pokud diskutujete jiné téma, prosím v předsálí a nechte místo předsedu vlády a ministra vnitra, aby mohl přednést své slovo. Děkuji. Máte slovo, pane místopředsedo vlády. Také děkuji, vážený pane místopředsedo, kolegyně, kolegové. Dovolte mi, abych se stručně vyjádřil k návrhu zákona o zpracování osobních údajů, který vrátil Senát s pozměňovacími návrhy. Hlavní změnou, kterou Senát navrhuje, je vypuštění pokut za porušení povinnosti při zpracování osobních údajů pro orgány veřejné moci, tedy státní úřady i územní samosprávní celky. V této souvislosti bych chtěl připomenout, že Poslanecká sněmovna v předchozích fázích legislativního procesu diskutovala různé přístupy k pokutám a podpořila stanovení velmi nízké horní hranice pokut pro malé a střední obce. Senátní návrh naproti tomu plně využívá možnosti, kterou nabízí obecné nařízení o ochraně osobních údajů, a to orgánům veřejné moci pokuty vůbec neukládat. Přestože obecně není žádoucí přijímat normy, jejichž porušení není postihováno náležitou sankcí, Senátem navrhovaná změna se jeví jako důvodná vzhledem k povaze a rozsahu změn, které přinášejí nové evropské předpisy v oblasti ochrany osobních údajů. Z pohledu ministerstva vnitra lze tedy přistoupit na to, že v nastávajícím období bude veřejná správa vedena k plnění svých povinností tím, že bude podléhat kontrolní činnosti Úřadu pro ochranu osobních údajů a současně i hrozbě, že subjekty údajů budou případně vzniklou újmu vymáhat soudně. Ministerstvo vnitra bude proto pečlivě sledovat, jak se nová právní úprava a její aplikace v praxi projevuje, a pokud by se ukázala jako nedostatečná, bylo by možno přistoupit k opětovnému zavedení správních pokut i vůči veřejné sféře.
Z důvodů, které jsem vám nyní popsal, si dovoluji doporučit schválit nyní projednávaný návrh zákona o zpracování osobních údajů ve znění schváleném Senátem. Senát též navrhuje vypustit úpravu působnosti Úřadu pro ochranu osobních údajů v oblasti práva na informace a z důsledky tohoto kroku si vás dovolím seznámit v rámci projednávání tisku 139, tedy změnového zákona. V tuto chvíli uvedu, že vypuštění úpravy příslušných působností Úřadu pro ochranu osobních údajů by dle názoru ministerstva vnitra nemělo ohrozit funkčnost novelizace zákona o svobodném přístupu k informacím, která je obsažena ve sněmovním tisku 139. Děkuji. Děkuji panu místopředsedovi vlády a ministru vnitra Janu Hamáčkovi za jeho úvodní slovo a vyjádření k pozměňovacím návrhům Senátu. Nyní požádám senátorku paní Annu Hubáčkovou, aby nám přednesla projednávání v Senátu. Paní senátorko, prosím, máte slovo. Děkuji, pane předsedající, přeji vám dobrý den, přeji vážené paní poslankyně a vážení páni poslanci i vám dobré odpoledne. A děkuji i panu ministrovi za jeho úvodní slova z pozice ministerstva vnitra k návrhům, které Senát vám předkládá. A mě dovolte krátce využít tohoto času k obhajobě senátního návrhu. Skutečně senátní návrh se týká především vyloučení všeho, co se do zákona dostalo jako přílepky v uvozovkách, a to znamená všeho, co se týká novely zákona 106, nikoli 101. Evropská směrnice po nás chce transponovat zákon o ochraně osobních údajů a najednou my nevyužíváme té možnosti udělat zákon pro občany a pro všechny jednoduchý, srozumitelný a transparentní, prostě zákon 101 a vše, co souvisí se zákonem a s ochranou osobních údajů. A dovolili jsme si do něho vložit ještě novelu zákona 106, která notabene je ministerstvem vnitra skoro připravena k projednání. Takže to je to hlavní nosné téma, transparentnost zákonu. Udělejme jednoduchý, transparentní, srozumitelný zákon o ochraně osobních údajů 101 a pak se věnujme všem změnám, které bychom mohli jak z hlediska procesního, tak z hlediska možná i orgánů a kompetencí promítnout do zákona 101. Bude i tato norma transparentní, přehledná a jednoduchá pro všechny uživatele, jak pro žadatele, tak pro úředníky, tak pro soudce, tak prostě pro všechny občany. Druhou nosnou změnou, kterou Senát přináší, je v oblasti pokut, kde navrhuje využít v celém rozsahu možnost využít výjimky, nepokutovat orgány samosprávné celky. Takže to tolik ve stručnosti, víc vás nechci zdržovat. Chci znovu jenom apelovat na to, zkusme udělat zákon jednoduchý a transparentní, bez přílepků. Prosím o podporu senátních návrhů. Děkuji paní senátorce Anně Hubáčkové. A teď se zeptám zpravodajů postupně, nejdříve za garanční výbor, pana poslance Marka Bendy, Leo Luzara, Jiřího Běhounka, Jiřího Bláhy, Patrika Nachera, Martina Kuky se chtějí vyjádřit. Pan zpravodaj Marek Benda se chce vyjádřit. Prosím, pane zpravodaji, máte slovo. Vážený pane místopředsedo, vážené dámy, vážení pánové, jsme tady v lehoulince nesnadné situaci, protože Senát vrátil návrh zákona, který byl mimořádně složitý a i jeho projednání ve sněmovně bylo mimořádně složité. Ty desky, co vidíte u mě na stole, to je právě jenom sněmovní tisk 138, ani jsem je pro jistotu sem nebral, abych vás příliš nestrašil, co všechno před námi stojí. Nicméně Senát vrátil, kromě některých technických změn, které bych řekl, že jsou nepodstatného charakteru, s dvěma zásadními změnami, a k oběma bych se
chtěl vyjádřit. První změna se týká úplného vynětí pokut pro územní samosprávu. Dobře víte, že já jsem tady opakovaně na půdě Poslanecké sněmovny i od tohohle pultíku říkal, že s tím zásadně nesouhlasím, že si myslím, že pokud nejsme schopni snížit pokuty pro soukromé subjekty, že pokládám za nespravedlivé, aby veřejné subjekty a samosprávy a jimi zřizované organizace pod pokutami nebyly. Současně je třeba říci, že znění, které nakonec nějakými složitými hlasováními přijala Poslanecká sněmovna, je možná nejdivnější, které se dalo vymyslet. Pokuty jenom omezené a jenom pro omezený okruh subjektů obce prvního a druhého stupně a jimi zřizované organizace, vlastně bez ohledu na to, jak ta organizace je veliká, jaký má rozsah, může to být naprosto nespravedlivé. Pokud bychom se přiklonili k senátní verzi, a pan ministr se k ní přiklonil, a já chápu, že ten tlak veřejné správy, a všichni jsme to zažívali i v tomto sále, jak opakovaně se běhalo, jako vyměte všechno, je poměrně velký, tak si myslím, že by to muselo být na nějakou přechodnou dobu, že bychom museli říct, dobře, tak necháme pro veřejnou správu nějaké zabíhací období a pak se musíme vrátit k jednotným pokutám pro všechny subjekty veřejné správy, bez ohledu na to, jestli jsou menší nebo větší, protože upřímně se přiznám, že fakt to rozdělení, které nakonec zvítězilo v Poslanecké sněmovně, že se řeknou menší mají jenom omezené pokuty, větší mají neomezené pokuty, se mi zdá velmi zvláštní. Druhá věc, kterou nám Senát vrací, ty další jsou opravdu spíše technického charakteru, je ono vynětí informačního příkazu, které se dostalo do usnesení této sněmovny až hlasováním na plénu Poslanecké sněmovny. Předtím nikdy žádný z výborů návrh zákona nedoporučil, ústavně právní výbor k němu nezaujal stanovisko, v tom závěrečném hlasování nedal ani doporučení, ani nedoporučení. Na jednu stranu souhlasíme, myslím, že většina z nás, s myšlenkou, že by bylo rozumné, aby něco jako informační příkaz existoval. Na druhé straně i po dlouhých diskuzích s ministerstvem vnitra se nám zdálo dosti nevhodné a neúnosné tak zásadní průlom zase do veřejné správy a jejího fungování formulovat pozměňovacím návrhem, který zazní na půdě Poslanecké sněmovny a je schvalován ve třetím čtení, aniž bychom úplně tušili, jaké jsou nebo nejsou jeho dopady. Tohle jsou důvody, proč se zřejmě velká většina našeho klubu přikloní k tomu, abychom podpořili senátní verzi. Já se přiznám, že ze svých zásadních důvodů výhrad proti omezení pokut pro veřejné subjekty pro ní hlasovat nemohu, protože i když by to bylo vynětí jenom na rok, tak se mi prostě zdá, že to správné není, ale Senát nám v tomto směru nedává jinou možnost, než hlasovat buď pro svoji verzi s úplným vynětím, která mě mrzí, že tam nedali alespoň nějaké omezené pokuty, anebo pro verzi Poslanecké sněmovny, o jejich problémech jsem mluvil. Tolik za mě a jako zpravodaj. Děkuji za pozornost. Děkuji panu zpravodaji Marku Bendovi. Konstatuji stažení omluvy pana poslance Romana Onderky, je přítomen, a budeme pokračovat. Zda se chce vyjádřit Leo Luzar, nemá zájem. Pan poslanec Jiří Běhounek, nemá zájem. Pan poslanec Jiří Bláha, pane zpravodaji, máte zájem se vyjádřit? Není tomu tak. Pan poslanec Patrik Nacher, nemá zájem. Pan kolega Martin Kupka jako zpravodaj má zájem za výbor pro veřejnou správu a regionální rozvoj. Ještě než vám udělím slovo, požádám znovu sněmovnu o klid. Prosím, pane poslanče.
Vážený pane předsedající, vážení členové vlády, milé kolegyně, milí kolegové, výbor pro veřejnou správu a regionální rozvoj před časem podpořil pozměňovací návrh toho zákona, který přinášel také významnou úlevu subjektům veřejné správy, rozšířil tu skupinu významněji proti tomu, jak to ve výsledku schválila Poslanecká sněmovna, rozšířil totiž tu skupinu, která by měla velmi omezenou sankci na 10 tisíc korun, vlastně pardon, na 5 tisíc korun, na všechny samosprávné územní celky a jejich příspěvkové organizace. V tomto směru je možné říct, že ten senátní návrh má blíž právě k tomu pozměňovacímu návrhu, který podpořil výbor pro veřejnou správu a regionální rozvoj. Chtěl jsem jenom na tuto blízkost upozornit, protože může ovlivnit i váš názor při hlasování o té senátní podobě upraveného návrhu. Děkuji panu zpravodaji Martinu Kupkovi a otevírám rozpravu, do které nemám žádnou písemnou přihlášku a vidím přihlášku z místa. Pan poslanec Profant, prosím, pane poslanče, máte slovo. Vážení kolegové, přeji příjemné odpoledne, vážená veřejnosti. Já si myslím, že teda ta senátní verze je úplně nesmyslná. Přece nemůžeme tady dávat pokuty podle výše obratu soukromým subjektům a pak veřejnou správu ignorovat. Opět se vracíme k těm samým případům, které tu zazněly při třech čteních, když to procházelo tou sněmovnou. To jakoby nebudeme pokutovat například hlavní město Prahu, až zveřejní databáze milionu svých obyvatel nebo podobně. Máme samosprávy i veřejné úřady, které vedou ohromné databáze, kde je ohromné množství osobních údajů. A tohle nařízení je přesně k tomu, aby takovéto údaje chránilo, aby jasně vymezovalo, jak se s nima pracuje. Od základních metodik, jak je máte uložené v kanceláři, až po správní řízení a podobně. A Senát tady navrhuje, abychom zase tady dělal nějaký vrchnostenský pohled na to, že veřejná správa smí dělat cokoliv. Zatímco každý podnikatel, živnostník a podobně bude dostávat pokuty za každé drobné pochybení. Teď to je úplně nesmyslné. Já vůbec nechápu, jak pro tuhle disproporci někdo může hlasovat. To absolutně porušuje princip rovnosti před zákonem a myslím si, že pokud se to schválí v tomto znění, tak s tím bude ještě problém, protože už legislativní rada vlády, jak jsem tady citoval ve svém minulém projevu při třetím čtení, zcela jasně řekla, že byť je to jenom snížení pokut, je na hraně ústavnosti, protože tam prostě není dodržen princip rovnosti před zákonem. Takže opravdu bych nedoporučoval, aby jsme hlasovali pro takovouto verzi a pokud kolegové v Senátu chtěli, aby bylo ulehčeno té veřejné správě, tak měli vymyslet kvalitní mechanismus, popřípadně to nějak zastropovat, omezit, jako jsme to udělali my ve sněmovně, což si myslím, že bylo rozumný kompromis, proto jsme také pro něj jako Piráti hlasovali, a ne plošné výjimutí, to je opravdu princip buldozéru a zcela zbytečný a myslím si, že protiústavní a že to nakonec bude napadáno případně u ústavního soudu, protože tam není dodržena rovnost před zákonem. Děkuji. Děkuji. Vystoupení kolegy Profanta vyvolalo dvě faktické poznámky. První poznámka pana poslance Václava Klause, potom Zbyněk Stanjura. Prosím, pane poslanče, máte slovo k faktické poznámce. Já bych zareagoval, k čemu jsou faktické poznámky určeny, té reakce na své předřečníky a k panu kolegovi Profantovi vaším prostřednictvím. Představte si, že jsou lidé, kteří nějaký GDPR nechtějí vůbec. Jo? Vůbec. Považujeme to za naprosto nesmyslný, špatný krok, který reguluje další věci, které dosud regulovány nebyly, buzeruje školy, nemocnice, soukromé podnikatele, každého. Takže z toho důvodu potvoříme aspoň to, kde se co nejvíce komukoliv uleví, aby to ani nedopadalo.
Jo? Takže tady neříkejte, co je nesmysl nebo není, my to prostě vidíme jinak. Vy chcete další kraviny typu GDPR, my je nechceme, tak to chceme aspoň zmírnit. To je celé. Nyní pan poslanec Zbyněk Stanjura, také k faktické poznámce, připraví se kolega Petr Pávek. Máte slovo, pane předsedo. Chtěl bych taky zareagovat na předchozí vystoupení pana kolegy z Pirátské strany, který říká, porušíme rovnost před zákonem, tak se pojedná to nařízení, tak bojíte s nařízením. Nařízení neumožňuje snížit pokuty privátním subjektům, to nás rozčiluje, ale s tím nic neuděláme, tak není to naše rozhodnutí. My jenom v rámci možností, v rámci toho velmi omezeného prostoru, který máme, tak ten prostor využíváme. Ta debata by byla legitimní, kdybychom ten prostor měli pro všechny subjekty a rozhodli jsme si, že ulevíme veřejné správě a privátnímu sektoru ne. Tomu já rozumím. Ale tak to prostě není, tak prosím neargumentujte nerovnosti před zákonem a protiústavností, že to nařízení nepřijal český parlament. Děkuji za dodržení času faktické poznámce. Nyní pan poslanec Petr Pávek s faktickou poznámkou. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedající. Vážené kolegyně, vážení kolegové, vy jste zažili několikrát mé vystoupení jako kritika toho předloženého návrhu, tak jak prošel potom ve sněmovní verzi. Já se domnívám, že ta senátní verze je lepší, že skutečně ulehčuje tam, kde ulehčit může. A také bych si dovolil prostřednictvím pana předsedajícího krátkou repliku na kolegu Profanta. Víte, ten zákon není pouze o ochraně osobních údajů. On je o ochraně před obchodováním s těmi osobními údaji. A to je zásadní rozdíl v tom chápání, jak tady k němu dochází. Je velmi nepravděpodobné, a to i pro případ krize, že z nějaké samosprávy ta data utečou, tak je to sice špatně, je to nešťastné a určitě to povede k nějakým důsledkům, ale je velmi nepravděpodobné, že my samosprávy měly ambici s našimi daty obchodovat, což je to, proti čemu vlastně vzniklo to nařízení Evropské unie. To znamená, bylo to opatření, to nařízení směřuje k tomu, aby se s našimi osobními daty neobchodovalo. Takže to směřovalo proti velkým korporacím, které si z toho udělali miliardový biznis. Děkuji. Děkuji za dodržení času. Faktické poznámce. Nyní faktická poznámka na poslance Marka Výborného, potom Leo Luzara. A Mariana Jurečky. Tak, vážený pane máte slovo, pane poslanče, k faktické poznámce. Děkuji za slovo, vážený pane místopředsedo, vážený pane premiére, vážený pane ministře, vážená paní senátorko, kolegyně, kolegové. Jenom vaším prostřednictvím k tomu, co tady zaznělo od kolegy Profanta, tak směrnice nám samozřejmě umožňuje jít touto cestou, kterou zvolil Senát, čili v tomto smyslu bych Senát nepodezíral z nějakých protiústavních kroků, notabene, když víme, že to v některých zemích Evropské unie funguje. Rakousko je klasickým příkladem, šli touto cestou, čili tu cestu, kterou zvolil Senát, je cesta, která je vstřícná právě vůči městům a vůči samosprávám. Ještě jedna věc, pokud, pane kolego, Praha zveřejní vaše data, no taky zažalujte, to je velmi jednoduché. Já myslím, že tam se potom můžete domoci nápravy, na to nepotřebujete mít sankce v rámci tohoto zákona. Děkuji. Děkuji za dodržení času faktické poznámce. Nyní pan poslanec Luzar také s faktickou poznámkou, připraví se Marian Jurečka. Máte slovo, pane poslanče. Vážený pane předsedající, dámy a pánové, vaším prostřednictvím, pane předsedající, navážu na kolegu Pávka, který tady jasně deklaroval, o čem vlastně původní myšlenka GDPR v rámci Evropského parlamentu byla. Ano, bylo to zabránit obchodování, masivnímu obchodování s daty občanů. A teďka je úplně jedno, jestli obrazovými daty nebo databázemi a podobně. Proč se ale vyjadřujeme k tomuto návrhu a vyjadřili jsme se negativně už k poslanecké verzi, tak teďka i k té senátní je, že v celém tom návrhu českého zákona aplikačního GDPR zůstala jedna obrovská výjimka. A ta výjimka zůstala pro média. Zůstala pro autory a média, kteří mají absolutní výjimku z tohoto zákona, jako by se nestávalo, že unikají data, jako by se nestávalo, že osobní údaje občanů z těchto médií, které jsou pozbírány, ani nevíme, že jsou pozbírány, ani nebudeme vědět, že jsou pozbírány. A dokonce bylo odmítnuto i přijmout etický kodex, který by tyto média zavazoval. Aspoň informovat nebo vědět o tom, že nakládají s těmito osobními údaji občanů, které masivně sbírají denodenně
aby o nich věděli a evidovali je tak, jak by tento zákon ukládal, že se má s těmito citlivými daty občanů nakládat. I to bylo odmítnuto. Čili tato absolutní výjimka, která je dána, a dneska zrovna prožíváme podobné záležitosti, které se týkají úniku informací, ty nás vedou k tomu, že odmítáme oba dva návrhy, protože je to neodůvodněná výjimka z ochrany osobních údajů a bojíme se toho, že obchod s osobními údaji převáží i v těchto médiích nad tím, aby chránili data občanů. Děkuji. Děkuji za dodržení času faktické poznámce. Nyní faktická poznámka pana poslance Mariana Jurečky. Prosím, máte slovo, pane poslanče. Děkuji, vážně pane předsedající, kolegyně, kolegové, členové vlády. Já si dovolím navázat na to, co tady ve svém příspěvku říkal kolega Profant. Protože mně přijde, že tady v tom okamžiku, kdybych s ním souhlasil, přistupuji na logiku jako podnikatel nebo i jako starosta nebo představitel veřejné sféry se řídím tím, že zákon dodržuji více či méně podle toho, jaká mě hrozí sankce. Já jsem takovouto filozofii, se přiznám, nikdy neměl. Ona je svým způsobem zajímavá, možná je trošku pirátská, ale mně prostě vždycky přišlo, že jsem byl živnostník 11 let, nebo když jsem byl 4 roky jako minister, tak prostě jenom mě zákon něco ukládá, říká, tak to prostě dodržuji. Já snažím se to dodržovat a nepředmýšlím nad tím optikou, jestli mi za to hrozí či nehrozí sankce. A my tady po té, co se nám nepodařilo ve sněmovně prosadit některé návrhy, tak ze Senátu máme vrácenou verzi, která umožňuje nám, zákonodárcům České republiky, v rámci mantinelu směrnice Evropské komise říci, můžeme tady jednou nebýt papežtější než papež a nemusíme tady vyžadovat povinnost sankce. Předpokládáme, že to plnit můžou, a jak tady už říkal kolega Výborný, pokud jste, nebo že to plnit budou, ale pokud jste nespokojeni, můžete si tu žalobu stejně na ten postup toho úředníka podat. Takže já nechápu, proč bychom nemohli umožnit jednou tady být, řekněme, otevření, mít tady férový přístup vůči samosprávám, tak jak nám to navrhují kolegyně a kolegové ze Senátu. Děkuji za dodržení času faktické poznámce. Nyní pan poslanec Martin Kupka a poté Václav Klaus také s faktickými poznámkami. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Já si dovolím ještě zareagovat na poznámku pana kolegy Profanta. Já bych rozhodně nechtěl, aby tohle směřovalo k tomu, že bude někdo vykládat ten senátní návrh tak, že by se samosprávy, úřady postavily do pozice nějaké vrchnosti. To osvobození od sankce přece neznamená, že veřejná správa v ten okamžik nebude dodržovat zákon. V mnoha jiných státech světa je také veřejná správa, instituce veřejné správy jsou osvobozeny od sankcí, a to z toho důvodu, že to znamená jenom přelévání peněz. Ale rozhodně to neznamená, že úředník, ten konkrétní, který by případně se dopustil porušení zákona, by nebyl sankcionován nebo by se ze strany svého nadřízeného vymanil z nějaké sankce nebo z nějakého postihu. V tomhle směru jsem také přesvědčen, že nemáme být papežtější než papež, že máme využít oné možnosti zmírnit dopady GDPR tam, kde to je možné. A tohle je konkrétní případ, kdy instituce veřejné správy samozřejmě musí dbát na to, aby zacházely s osobními údaji neledabile. To je podle mého soudu jediný podstatný a pozitivní prvek GDPR, aby se opravdu zacházelo s osobními údaji s patřičnou vážností a pečlivostí, aby se nestávaly volně předmětem ledabilého zacházení nebo dokonce obchodování. Tam máme směřovat, ale nemáme spolu s tím spojovat celou řadu například drakonických sankcí, které stejně pravděpodobně by nikdo nikdy neuložil, protože sankce, která je nesmyslně vysoká, je ze své podstaty neústavní. Děkuji za pozornost. Děkuji za dodržení času faktické poznámce. Nyní faktická poznámka má poslance Václava Klauze. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Já ještě si dovolím shrnout trošku debatu. Já jsem řekl, jak budu hlasovat a proč, ale přesto si nemůžu jako nevšimnout takového pocitu, který mám, že zase projednáváme něco, co občané České republiky nechtějí. To je nařízení Evropské unie, to sem přilítlo a my tady jenom zoufale teďka hledáme, jak to trošlenku zmírnit a trošku se o to hádáme.
Nezlobte se, mě to připomíná, my jsme jak židovský výbor, jo, když nám řekli, že máme vypravit transport a my jenom tak jako rozhodujeme, že teda ty nemocný ženy ještě nefošleme, ty půjdou až příštím vlakem, ale jinak prostě děláme to, co nám řeknou. Já tyhle ty pocity mám hrozný, protože tady 57% zákonů jsou nařízení Evropské unie, kde my jako ovce proto zdviháme ruku a v nějaké podobě to posíláme dál českým občanům, tak jestli vám to nevadí, mě to vadí. Tak děkuji za dodržení času k faktické poznámce. Mám dále přihlášeného pana poslance Ferjenčíka jako řádného přihlášeného do rozpravy, ale mám ještě dvě faktické poznámky, pana poslance Jurečky a pana poslance Dolínka s faktickými poznámkami. Nyní tedy pan poslanec Marian Jurečka. Prosím, pane poslanče, máte slovo k faktické poznámce. Já bych chtěl poprosit pana poslance kolegu Václava Klauze mladšího vaším prostřednictvím, pane předsedající, byť chápu jeho rozhořčení v této věci, ale aby vážil příměry, které bude používat, protože si myslím, používat tady příměr z období druhé světové války holokaustu mi nepřijde patřičné. Děkuji. Děkuji za dodržení času faktické poznámce. Nyní pan poslanec Petr Dolínek s faktickou poznámkou, poté kolega Hlomčík a poté pan místopředseda Petr Fiala. Pane poslanče, máte slovo k faktické poznámce. Vážený pane předsedající, vážené kolegyně, kolegové, já jsem chtěl zopakovat, nebo chtěl říct to, co řekl můj předřečník, a také to, že ta Evropská unie, pane kolego Klauzi, prostřednictvím pana předsedajícího, není něco samo o sobě. To je setkávání ministrů, to je Evropská komise, to je Evropský parlament, to jsou desítky a stovky hodin jednání. To, že se to vám osobně zrovna nelíbí, neznamená, že to můžete dehonestovat takovým způsobem, jak vy se tady dovolujete. Mně to přijde až urážlivé a mně to přijde až zbytečné. Je to skutečně proces, který má za sebou velmi kvalifikovanou diskuzi a vy tady se snažíte dělat z těch lidí, kteří hájí práva nějakých občanů, štvance nebo lidi, kteří prostě chtějí někomu ublížit. Já myslím, že to přesně naopak. Prostě vaše vidění světa je vidění světa, prostě pana předsedajícího tedy, které se s mým neslučuje a jsem velmi rád, že jste v menšině v této populaci. Děkuji za dodržení času. Faktické poznámce, kolega Holomčík se odhlásil. Nyní to pan místopředseda Fiala. Vážený pane předsedající, dámy a pánové, nevyjadřuji se k věcné podstatě té věci, ale jménem Občanské demokratické strany se omlouvám za příměr, který zde nevhodně použil můj kolega Václav Klaus. Děkuji, pan kolega Václav Klaus se hlásí s faktickou poznámkou. Pan poslanec Václav Klaus s faktickou poznámkou, poté pan poslanec Ferjenčík s řádnou přihláškou. Máte slovo, pane poslanče. Já jsem si pouze dovolil upozornit, že přes 57% zákonů, které zde přijímáme a doručujeme občanům, nevzniká z naší vůle, z vůle českých občanů, ale jsou nám doručeny a my je tady jenom automaticky přeschvalujeme. To mi přijde, že je prostě ztráta suverenity České republiky, mně se to zásadním způsobem nelíbí. Příměr možná byl drsný, ale v jádru sedí. Prostě my s tím nemůžeme nic dělat, my to musíme stejně schválit, jinak nám hrozí pokuty a tak dále. Kdybychom o tom hlasovali nezávisle, tak věřím tomu, že by žádné GDPR nebylo a že by tady 100 poslanců pro to nehlasovalo, ani by to nikoho nenapadlo. A to je jeden za druhým zákonů, který se nám běží, evropský zatýkač, tohleto, támhleto a den za dnem. Schválně si to spočítejte, já už jsem to jednou nechal spočítat parlamentním institutem, je to přes 50%. Čili ztrácíme vládu nad touto zemí a někteří nad tím ještě jásají a když někdo to kritizuje, ať už vhodně nebo nevhodně, tak to tady okřikují. To je všechno. Děkuji za dodržení času faktické poznámce. Pan kolega Ferjenčík ještě posečká a máme tady další faktickou poznámku, a to paní poslankyně Aleny Gajduškové, potom Petra Gazdíka, potom Mariana Jurečky. Paní poslankyně, máte slovo k faktické poznámce. Děkuji, vážený pane předsedající. Já bych si dovolila vaším prostřednictvím požádat členy Evropského výboru, aby našemu panu kolegovi Václavu Klauzi mladšímu vysvětlili, jak se projednávají evropské dokumenty v tomto výboru. My jsme ti, kteří jsme u začátku těchto dokumentů. My se spolu podílíme na tom, jak v konečné fázi vypadají.
Já prosím, aby to panu kolegovi někdo z evropského výboru vysvětlil. Děkuji. Děkuji za dodržení času v faktické poznámce. Nyní pan poslanec Petr Gazdík. Máte slovo k faktické poznámce, pane poslanče. Vážené kolegyně, vážení kolegové, já bych chtěl prostřednictví vás, pane předsedající, vyzvat pana kolegu poslance Václava Klause mladšího, aby si skutečně nastudoval, co tady schvalujeme a neschvalujeme. Já bych si strašně přál, aby jsme pouze transponovali evropské směrnice. Ale kdo studuje to, když je u zákonu napsané EU, moc dobře ví, že mnoho věcí, někdy více než polovinu, tam přidávají úředníci našich ministerstev, nebo se z toho zákonu stane úplně něco jiného, než původně byla transpozice evropské směrnice. To je jedna věc. Druhá věc, pan předseda školského výboru Klaus odešel a já bych ho chtěl prostřednictvím pana předsedajícího vyzvat, aby se opravdu za ten nevhodný příměr omluvil, tak jak to učinil jeho pan předseda, kterého si za to velice vážím. Děkuji. Děkuji za dodržení času. Faktické poznámce pan poslanec Marian Jurečka, ještě další faktická poznámka, poté pan poslanec Petr Pávek, poté paní poslankyně Jana Černochová. Máte slovo, pane poslanče, k faktické poznámce. Děkuji, tak je škoda, že kolega a poslanec Václav Klaus mladší už opustil jednací sál v tento moment, protože já bych tady chtěl především, pokud to případně sleduje veřejnost, uvést jednoznačně některá fakta, protože z mé zkušenosti osobní vím, že to není tak, že nějaký zlý Brusel nám něco nadiktuje. Ale prostřednictvím Rady ministrů, kam ministři jednotlivých členských států jezdí. A pokud se bavíme o GDPR, tak se zeptejme, co dělal náš ministr vnitra před 4-5 lety, kdy se tato věc určitě na jednání Rady ministrů projednával. Jaké měl stanovisko, měli připomínky, měl návrhy ke změnám a podobně. Pak je tady Evropská komise, která se tím návrhem také zabývala. I do té nominujeme a Evropský parlament následně potvrzuje složení této komise. Nejsou to žádní nevolení lidé, kteří nemají mandát. A pak je to Evropský parlament. Podívejme se na hlasování našich europoslanců a jaké podávali pozměňující návrhy. Jak se snažili případně tady tuto legislativu ovlivnit. Takže především pro veřejnost, případně pro tu, která sedí tady na balkoně, chci uvést ta fakta na pravou míru, protože tvrdit, že zlý Brusel nám tady něco nektuje a my musíme, je prostě neuvěřitelné zlehčování alibismus některých politiků, kteří prostě mají v vozovkách svoji pravdu, nevidí objektivní legislativu a i proces, jak je nastaven a jakým způsobem my ho můžeme ovlivňovat, pokud chceme. Děkuji za dodržení času faktické poznámce. Nyní pan poslanec Petr Pávek, připraví se paní kolegyně Černochová, poté Marek Benda. Pane poslanče, máte také slovo k faktické poznámce. Děkuji za slovo. Moji předřečníci téměř všechno řekli. Já jsem chtěl zdůraznit to, že jsou před každým vydáním evropské směrnice nebo evropského nařízení probíhají většinou léta dojednávání a dohadování na půdě Evropského parlamentu, Evropské komise, jezdí tam naši zástupci z ministerstev a pokud vyjde směrnice nebo nařízení Evropské rady, tak se kterou se nestotožňujeme, tak pravděpodobně proto, že tam naši zástupci a velvyslanci a vyslanci neodvedli svoji práci. To je první věc. Potom víte, jak ten proces probíhá. I já už jsem ho tady několikrát popisoval, že prostě ta směrnice nebo nařízení je k implementaci nebo transpozici převedena do České republiky. Tady to jde zase na rezortní ministerstva. Rok a půl se na tom sedí a nic se nedělá. A na poslední chvíli se k tomu dají ty přílepky, se kterými se to posílá do legislativního procesu do parlamentu. Jako ta naše praxe je tristní a velmi často ze smysluplných směrnic nebo nařízení potom vylézají paskvily, kterými obtěžkáváme nejenom tedy náš právní řád, ale především naše občany. Děkuji. Děkuji za dodržení času. Faktické poznámce nyní paní poslankyně Jana Černochová s faktickou poznámkou. Prosím, paní poslankyně, máte slovo. Děkuji, pane místopředsedo. Kolegové, moji milí, někteří i vážení, když by to, co tady říkala paní Gajdůšková, byla pravda, tak bychom se nedostali do pasti například s odzbrojovací směrnicí, kterou nám předložili vlastně už hotovou, už odsouhlasenou, dokonce naše kolegy poslance Evropského parlamentu nenechali ani načíst pozměňovací návrhy, které k této směrnici měly. Takže si tady nelžeme do kapsy, protože nemůžete jedním dechem zástupci ČSSD tvrdit, že váš ministr vnitra Chovanec udělal maximum v Bruselu, co mohl, když neudělal nic
a když tato směrnice je předmětem evropské soudní žaloby, kterou tedy mimochodem, ano, abych nekřivdila panu bývalému ministrovi zcela, tak tato žaloba k Evropskému soudnímu dvoru se tam podávala za něj. Ale ten proces v Evropě, v Evropské unii, když beru všechny ty orgány, které tady byly vyjmenovány, tak ten byl o nás a bez nás. Takže opravdu nazývejme tady věci, paní Gajdůšková prostřednictvím pana místopředsedy, tak, jak jsou. A nemalujme si některou evropskou realitu trošku krásněji, než jaká je. Děkuji paní poslankyni Janě Černochové za dodržení času faktické poznámce. Nyní faktická poznámka pana poslance Marka Bendy. Prosím, pane poslanče, máte slovo v faktické poznámce. Vážený pane místopředsedo, vážený pane ministře, vážené dámy, vážení pánové, zvrtlo se to tady na trochu akademický seminář o evropských směrnicích, který já souhlasím, že je důležitý, podstatný, vědět, co dělá náš výbor pro evropské záležitosti, co dělá vláda a tak dále, je užitečné. Jenom bych rád upozornil na to, že tady jsme ve fázi evropského nařízení, které bohužel došlo k rozhodnutí na úrovni Evropské komise, že se bude jednat o nařízení. My jsme to opakovaně kritizovali, opakovaně tady o tom běžela diskuze v prvním i druhém čtení, jak veliký problém tvoří pro všechny evropské státy, které mají aplikovat právě GDPR, skutečnost, že se jedná o nařízení, že Evropská komise se rozhodla, že nepůjde o směrnici. Ano, samozřejmě se souhlasem všech našich příslušných vyslaných představitelů, ale samozřejmě tam rozhoduje také nějaký byrokratický aparát, který si touto formou prosazování stále více nařízení a stále méně směrnic zajišťuje svoji budoucnost, zajišťuje svoji pozici a myslím, že je férové říkat prostě nemají takové věci jako GDPR jít formou nařízení. V nejlepším případě se má jednat o směrnici a zase jsme to tady opakovaně řekli a možná, že bychom si mohli k tomu přijmout doprovodné usnesení, že každý ministr, kterému bude hrozit, že v jeho oblasti bude nějaké evropské nařízení, je povinen přijít do sněmovny a tuto sněmovnu o tom informovat, abychom to věděli předem. Děkuji za pozornost. Děkuji za dodržení času faktické poznámce. Ještě jedna faktická poznámka pana poslance Romana Onderky, poté pana poslance Pavla Bělobrádka. Prosím, pane poslanče, máte slovo k faktické poznámce. Děkuji, pane místopředsedo, vážené kolegyně, kolegové. Já bych chtěl prostřednictvím vás jenom k paní Černochové, ke ctěné kolegyni. Paní Gajdůšková se snažila vysvětlit to, jakým způsobem dochází k tomu legislativnímu procesu v rámci Evropské unie. Chtěla upozornit na nevhodný příměr vašeho kolegy Klause. De facto chtěla říci možná trošku obšírněji a trošku jiným způsobem, než to řeknu já, jakým způsobem sociální demokracie vnímá Evropskou unii. Není možné říkat, že Evropská unie je banda blbců, kteří nám z Bruselu posílají to, co máme dělat. Protože my jsme součástí Evropské unie. Pokud tohle řekneme, tak říkáme i o sobě, že jsme blbcové. To znamená, snažme se vnímat Evropskou unii jako věc, do které jsme vstoupili dobrovolně. Jako věc, která může být přínosem k Evropě. A to ještě neznamená, že se vším musíme souhlasit. A že se budeme snažit, abychom korigovali některé věci, které se zdají být nevýhodné pro Evropu nebo pro Českou republiku. Děkuji. Děkuji za dodržení času faktické poznámce. Nyní pan poslanec Pavel Bělobrádek s faktickou poznámkou. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Děkuji, pane předsedající, kolegyně, kolegové, vážená vládo. No, já myslím, že ten nápad s tím, že by se tady měli hlásit na řízení, má svoji logiku, nicméně směrnice většinou jsou takovým předkrokem, začíná to doporučeními a podobně, pak je směrnice, která je implementována do národní legislativy a pak během času, dříve nebo později, ve velké části případů z té směrnice stává nařízení. Takže já myslím, že je potřeba tyhle věci podchycovat už v té
fázi směrnice, ale samozřejmě nařízení je potom přímo použitelný právní předpis, takže to určitý smysl dává. Jen chci upozornit, že to není nikdy... S faktickou poznámkou pan místopředseda Vojtěch Filip. Prosím, máte slovo. Děkuji, vážený pane předsedající, vážení členové vlády, paní a pánové. No, já málo kdy se shodnu s paní kolegyní Černochovou, ale tady musím dát absolutně za pravdu. Víte, ono totiž není možné jen slepě se přihlásit k tomu, že občané v referendu se vyslovili pro naši účast v Evropské unii. To je realita, my se s ní musíme vyrovnávat. Ale někdy jednání naší poslanecké sněmovny mi připomíná, jako kdybychom nebyli schopni odporovat tomu, co se odehrává na té byrokratické frontě v Bruselu a jinde. Řekněme si na rovinu, že jediným demokratickým orgánem Evropy je Evropský parlament. Ale ten nemá ani právo rozhodnout o Evropské komisi, nemá ani legislativní pravomoc. Takže se tady dostáváme k tomu, že všechny byrokratické struktury tady mají právo nad občany. A to je špatně a tohle je toho jediná ukázka. A já zásadním způsobem nesouhlasím s tím, jak vypadá současné GDPR. Děkuji. Do rozpravy je přihlášen, pardon, ještě zde s faktickou poznámkou pan předseda Bělobrádek. Prosím, máte slovo. Děkuji, pane předsedající, za slovo. No, vzpomeňme na Rocco Buttiglioneho, ten byl grilován v Evropském parlamentu tak, že se nakonec komisařem nestal, takže samozřejmě, že Evropský parlament mluví do toho, kdo bude komisařem a kdo není a pak také dochází k schvalování. To je asi jako vy, kdybyste řekli, že jste nikým nevoleni, vy jste byli zvoleni poslaneckou sněmovnou, tak my tady máme radu a máme tady Evropský parlament, který griluje, takže ono to je trošku jinak. Děkuji. Do rozpravy je přihlášen pan poslanec Ferjenčík, připraví se pan poslanec Profant. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedající. Já jsem tuším druhý přihlášený v rozpravě. Mezitím jsem absolvoval tady seminář o normotvorbě v Evropské unii. Prosil bych kolegy, aby příště zkusili to i jinak než přes faktické poznámky, protože ve chvíli, kdy už ta faktická poznámka reaguje pouze na faktickou poznámku a nikoli na vystoupení v rozpravě, tak omlouvám se, ale trochu předbíháte a není možné pak normálně debatovat to jádro toho zákona. Takže rád bych se k němu vrátil. Jedna část té změny, která přichází ze Senátu, tu jsme tu velmi podrobně prodiskutovali, to jsou ty sankce pro obce, kde skutečně nám přijde úplně absurdní, aby třeba Praha ve chvíli, kdy prodá uživatelský kmen držitelů Opencard, za to jí nehrozila žádná pokuta. To je prostě absurdní a nechápu, že to tady ministr vnitra hájí. Ta druhá část, která podle mého názoru je ještě výrazně důležitější, je ten návrh Senátu zrušit nebo vyškrtnout z toho zákona informační příkaz. V České republice platí zákon o svobodném přístupu k informacím, který zaručuje občanům právo na informace, ale bohužel má jednu zásadní chybu. Když na té první instanci občan ty informace protizákonně nedostane, odvolá se, tak většinou ta nadřízená instance, typicky krajský úřad, to první rozhodnutí zruší. Následuje to, že ten občan se zpátky obrátí na tu první instanci, respektive tam se to automaticky vrátí v rámci toho spisu a pokud mu opět nezákonně neodpoví, neposkytnou ty informace, tak jemu nezbývá, než se zase odvolat nahoru. A tenhle administrativní ping-pong probíhá klidně na 18 opakování. Jediný efekt je ten, že následně ti žadatelé o informace se oprávněně obracejí na soudy a vyhrávají v těch soudech proti České republice a dostávají odškodnění, které platí zase všichni občané,
odškodnění za to, že jim protizákonně nebyly poskytnuté informace, ale přitom se těch informací nedomůžou. Proto my jsme ve chvíli, kdy se projednával zákon o svobodném přístupu k informacím v rámci tisků souvisejících s GDPR na plénu této sněmovny, navrhli tento zásadní problém odstranit. A myslíme si, že je to naprosto na místě, protože právě přístup k informacím i ochrana soukromí velmi úzce souvisejí. Protože právě tyto dvě práva je často potřeba vybalancovat ve chvíli, kdy tu legislativu tvoříme. Proto si myslíme, že je to zcela věcně na místě to projednávat. Proto jsme přesvědčili poslaneckou sněmovnu jednou o tom, že je to dobrý nápad ten informační příkaz schválit, zavést a že Úřad pro ochranu osobních údajů, jakožto instituce, která už dneska hlídá soukromí, tak by měla i nastavovat ty mantinely přístupu k informacím a rozhodovat o vydání toho informačního příkazu. Myslíme si, že je to velmi dobrý instrument a velmi mě mrzí, že ministr vnitra tady zcela otočil a přiklonil se k té senátní verzi, přestože ta sněmovní skutečně garantuje přístup občanů k informacím daleko lépe. To je za nás tedy zásadní bod, v čem je ta sněmovní verze toho zákona lepší. A vnímám jako obrovskou chybu schválit tu senátní verzi, která ten informační příkaz škrtá. Děkuji za pozornost. Pan ministr Hamáček, prosím, máte slovo. Tak já bych chtěl zareagovat na vystoupení pana kolegy Ferenčíka. Já jsem si nevšiml, že jsem škrtnul informační příkaz, respektive že bych tady podporoval škrtnutí informačního příkazu. Pokud se nepletu, tak informačním příkazem se zabývá tisk 139, což je ten další bod. A až si poslechnete moje vystoupení k tisku 139, tak se dozvíte, že podporuji sněmovní verzi z tisku 139, která zachovává informační příkaz. To znamená, toto pokládám za irelevantní poznámku. Ad A. Ad B. K těm pokutám, já jsem přesvědčen, že nemá cenu opakovat argumenty, které tady padly. My pouze plně využíváme, nebo Senát tedy plně využívá možnosti, kterou to nařízení dává, to znamená orgánům veřejné správy nebo veřejné moci ty pokuty odpustit, ale nějak je nezbavuje odpovědnosti za jejich konání. A samozřejmě já chápu, že je vždycky potřeba ten argument něčím ilustrovat nebo dokládat, ale není úplně férové tady říkat, že typickým představitelem samosprávy je Praha. To tak není. A já když jsem poslouchal tu diskuzi v Senátu, tak možná by stalo za to se s těmi argumenty zejména od starostů menších obcí seznámit. I proto jsem přišel s tím, že můžeme akceptovat tu senátní verzi, ale, a to je i ke kolegovi Bendovi, pokud by se ukázalo, že je tady nějaký problém, tak není nic složitého ty sankce zavést, ale to by znamenalo samozřejmě novelu zákona. Takže z mého pohledu takto je ten zákon akceptovatelný a rozhodně to není o tom, že ministerstvo vnitra chce destruovat informační příkaz. Děkuji. Faktickou poznámkou bude reagovat pan poslanec Adamec. Prosím, máte slovo. Děkuji, vážený pane místopředsedo, kolegyně, kolegové. Já jsem chtěl reagovat na příspěvek kolegy Holomčíka. Já si myslím, že Praha opravdu není dobrý příklad a já už jsem to tady mám pocit někdy říkal, mně se nelíbí ani jedna z těch verzí. Jako říkám to se odevřitně, komplikuje nám to velmi život na obcích. De facto ten první náraz GDPR byl dost děsivý, to vám můžu z praxe říct, protože nikdo nevěděl, jak to bude a ten úřad stalo se tam to, že začal být ochromen právě kvůli předávání dat. Ale já chci říct jednu věc, ty 106, o kterých tady hovoříte, a veškeré stížnosti, které přijdou na úřad, tak jednou za rok na zastupitelstvu je předkládána zpráva o tom, jak jsou vyřizovány, jaké jsou důvodné, nedůvodné a tak dále, kolik bylo odvolání. A toto vždycky provází samozřejmě velká rozprava, velká diskuze, včetně opozice. A já vám řeknu jako starosta obce s rozšířenou působností, ono toho není tolik jako za ten rok, jak třeba v Praze to máte běžně, ale je to tak, že vlastně nestalo se mi ještě nikdy, že bychom nedali informace požadované i s vědomím toho, že slouží pro konkurenční boj.
Nestalo se mi nikdy, že bychom tímto způsobem nechtěli dát informace, že bychom se přetahovali s krajským úřadem, a nikdy prostě na toto téma ani neproběhla diskuze. Možná by opravdu stálo se za to podívat, jestli je to tak v tuto chvíli prostě to gro toho rozdílu, jestli to stojí za tu velkou diskuzi, protože skutečně na těch obcích jinde mimo Prahu to vypadá úplně, ale úplně jinak. Tento problém já z praxe vůbec neznám. Děkuji za pozornost. Děkuji. Nyní s přednostním právem pan předseda Michálek. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, vážený pane místopředsedo, vážená vládo, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já bych se rád vyjádřil k té poměrně složité materii informačního příkazu a k záměru pana ministra podpořit senátní variantu sněmovního tisku 138 a sněmovní variantu sněmovního tisku 139. To znamená, je to takový mix a myslím si, že bychom se měli zamyslet nad tím, jestli náhodou z toho nebudou nějaké nežádoucí důsledky. Já to nejsem schopen předvídat, protože my jsme se o tomto rozhodnutí, které považuji za překvapivé, dozvěděli dneska odpoledne a vzhledem k tomu, že ty zákony spolu jsou svázány, protože jde ten jeden zákon je změnový zákon k tomu druhému, tak ta varianta, že se budou, jeden se bude schvalovat v senátní verzi, druhý ve sněmovní verzi, je překvapivá a já doufám, že nebude mít žádné nežádoucí důsledky. Je pravda to, co řekl pan ministr, že pokud poslanecká sněmovna setrvá na své verzi změnového zákona, sněmovní tisk 139, tak bude zachován informační příkaz, přezkumné řízení a působnost Úřadu pro ochranu osobních údajů, tak, jak je to vymezeno v tom sněmovním tisku. Vzhledem k tomu, že ty dva zákony jsou provázány, tak ta zmínka logicky byla i v zákoně sněmovní tisk 138, čili o zpracování osobních údajů. To, co se navrhuje, pokud by byl přijat senátní varianta sněmovního tisku 138, tak by vedlo pouze k tomu, že u Úřadu pro ochranu osobních údajů bude vyloučena pravomoc konzultovat s obcemi a s dalšími povinnými subjekty záležitosti práva na informace, čili tyto záležitosti zůstanou v gesci ministerstva vnitra. Tato úprava je svým způsobem paradoxní nebo nelogická, protože úřad bude na jednu stranu rozhodovat o záležitostech práva na informace autoritativně a na druhou stranu nebude vybaven tou kompetencí konzultovat ty složitější otázky, které jsou na hraně práva na informace, a ty zůstanou na ministerstvu vnitra tak, jak je to dneska, což nepovažuji za úplně šťastné. Samozřejmě, že jsem slyšel, že ministerstvo to opraví novelou, nicméně z hlediska legislativní techniky to asi není úplně nejšťastnější řešení. Domnívám se, že tady si dovolím jednu zmínku k Senátu, předkladatelům senátní verze, ke sněmovnímu tisku 139. Ten je zpracován tak, že na základě usnesení Senátu se předkládá pozměňovací návrh, kterým se část 15. vypouští. To znamená, vypouští se z toho změnového zákona všechny změny zákona o svobodném přístupu k informacím. To znamená, že se vypouští i velmi důležité ustanovení dosavadního paragrafu, myslím, že to je 5 odstavec 2 v zákoně o ochraně osobních údajů, že se poskytují osobní údaje o veřejně činné osobě funkcionáři nebo zaměstnanci veřejné správy, které vypovídají o jeho veřejné nebo úřední činnosti nebo o jeho funkčním nebo pracovním zařazení. Takže pokud by byl schválen ten návrh Senátu, tak nám vypadne zákonný důvod pro poskytování informací o veřejných funkcionářích. Čili domnívám se, pokud to nebude vysvětleno nějak jinak, že se to zařadilo do jiného ustanovení, což já se omlouvám, ale to jsem tam opravdu nikde nenašel, tak se domnívám, že Senát úplně z hlediska té legislativní techniky nevykonal dobrou práci, protože je naprosto zásadní, aby tam toto ustanovení zůstalo. V opačném případě by stát začal utajovat informace o
o veřejně činných osobách, funkcionářích, zaměstnancích veřejné správy. To je důvod, proč ten senátní tisk 139 je pro nás v této podobě nepřijatelný a je logické to rozhodnutí ministerstva, že teda se trvá v té sněmovní variantě tisku 139. Takže já určitě uvítám vyjádření pana ministra, jak říkám, vzhledem k tomu, že jsem se o tom dozvěděl před pár hodinama, že se bude to schvalovat takhle hybridním způsobem, jedno ze senátu, jedno ze sněmovny, tak nejsem schopen si představit, jaké to bude mít důsledky, takže nepovažuji to za úplně šťastné a odpovědné rozhodování. Možná si na to vyžádáme nějaký čas, abychom si to prověřili, ale na základě vyjádření pana ministra, když tak se k tomu nějak postavíme. Děkuji. Nyní v souladu s jednacím řádem bude následující pořadí řečníků. Pan místopředseda vlády Hamáček s přednostním právem, pan poslanec Profant, paní senátorka a potom pan poslanec Benda. Prosím, pane místopředsedo, máte slovo. Tak já v reakci na pana předsedu Michálka, já mám pocit, že už jsme se pomalinku našli. To znamená, i z toho, co říkal pan předseda, vyplývá, že není mým cílem zdestruovat informační příkaz. Souhlasím s tím, že to není úplně standardní postup, aby u dvou souvisících zákonů jeden byl preferovaný v senátní verzi a druhý v té sněmovní. Nicméně ten hlavní důvod jsem tady ozřejmil a to je to, abychom teda naplno využili té možnosti a odpustili pokuty obcím. Takže to z mého pohledu převažuje. Ta rizika tam nejsou, pokud jste... Já jsem velmi pečlivě poslouchal, identifikoval pouze jedno, a to je ten konzultační mechanismus mezi úřadem a dalšími subjekty, tak to z hlediska legislativy ministerstva vnitra lze buď vyložit výkladem toho zákona, k čemu jsme připraveni, a nebo, a to je další informace, ministerstvo má připravenou novelu zákona 106, ta je nyní de facto v mezirezortu, kdy odstraňujeme rozpory a v březnu ten materiál půjde na vládu. To znamená nejpozději na dubnové schůzi sněmovny se tady objeví novela 106, kde to můžeme případně upravit a do té doby moje legislativa trvá na tom, že to je řešitelné výkladem. To znamená, to jediné riziko, na které jste upozornil, podle mě buď neexistuje, nebo je řešitelné a všechno ostatní si myslím, že už jsme teďka ve shodě a samozřejmě chápu, že je tam jaksi jiný politický názor klubu Pirátů na pokuty, ale to je věc, která nebyla ani předmětem nějakého jednání mezi námi. My jsme řešili infopříkazy a novelu 106 a tam myslím, že už jsme se potkali. Děkuji. S faktickou poznámkou nyní pan předseda Michálek. Prosím, máte slovo. Tak ten základní problém samozřejmě spočívá v tom, že my nejsme teď schopni během dvou hodin dohlednout, jaké to bude mít důsledky, protože oba dva ty legislativní materiály jsou extrémně komplikované, takže v tom já spatřuju to riziko. Ale to, co jste říkal, tak samozřejmě je pravda. A pokud se tam ale ukáže... Taky se domnívám, že pokud to bude stanoveno ve sněmovním tisku 139 působnost úřadu, a tak je to dovoditelné výkladem, to znamená, úřad bude moct poskytovat nějaké konzultace, když to tam explicitně nebude a možná to nebude úplně tak krásně legislativně čisté, jak bychom si to představovali, ale to, čeho já se bojím, je, aby jsme tam zkrátka něco nepřehlídli, když to na základě takovéhle, nechci to nějak degradovat, ale hurá akce, schvalujeme smíšeným způsobem. Děkuji. Pan poslanec Profant v rozpravě. Prosím, máte slovo. Tak opět zdravím. Několikrát tady v rozpravě zaznělo Rakousko, že Rakousko nemá pokuty, ale já si myslím, že rozhodně všichni členové výboru pro veřejnou správu byli velmi podrobně, například panem náměstkem Mlsnou, seznámení s tím, že v Rakousku je zcela jiný model veřejné správy, kde pokuty pro veřejné organizace vůbec neexistují. A to je přesně ten důvod, proč to nařízení dovoluje tam ty pokuty nemít, protože existují modely, kde veřejná správa nedostává pokuty a řeší se to jinými opatřeními. Pokud takový model chceme, tak takový model zaveďme. Já bych byl pro, zase nemyslím, že to přelejvání peněz z jedné kapitoly do druhé je nějaký efektivní způsob, ale rozhodně tam nějaký způsob musí být. Nemůžeme říct, že ty úřady jsou nezávislé a zároveň nemít nějaký mechanismus, jak řešit, pokud se chovají špatně. A to
je to, co tu bohužel spousta lidí hájí. A k panu ministrovi, ve sněmovní verzi malé obce již byly vyjmuty a jejich příspěvkové organizace. Bavíme se o trojkových a obcích. To nejsou malé obce, které by nezvládly si trošku přizpůsobit metodiku. Jsou to obce, které se již teď musely řídit zákonem 101, který, co se věcné podstaty, nařizoval to samé, akorát tam nebyly tak přísné ty pokuty a některé drobnosti jako DPO přibyly, ale nemyslím si, že je to velký problém. Jasně nám i asociace obcí a podobně řekly, že vlastně sdílí ty DPO mezi sebou a že to pro ně nenese žádné velké náklady. Moje zkušenost s obcí je taky taková. Takže je opravdu špatné srovnávat způsob určování výše pokut České republiky a Rakouska. A ještě jsem chtěl jednu věc, co tady zaznělo vlastně ze strany ODS a komunistů. GDPR se snaží celoevropsky garantovat právo občana na soukromí. To znamená právo každého jednotlivce na to, jak se pracuje s jeho osobními údaji a v moderním digitálním věku. Právo na soukromí samozřejmě vyplývá již z ústavy, ale ta implementace v digitálním věku sociálních sítí a podobně je relativně obtížná. A nejsou to jenom sociální sítě, jsou to i narůstající právě služby státu, kde bohužel nám velmi často převládá ten vrchnostenský model a úředník se tváří jako všemocný namísto toho, aby se tvářil jako člověk, který poskytuje službu občanům. A tohle je přesně ono. Já jako občan chci mít stejná práva, ať už jde o Facebook nebo o dopravní inspektorát nebo jiný úřad, protože prostě nechci, aby se třeba šířily některé informace. A to je prostě nové právo pro občany, pro jednotlivce. Není to byrokratická zátěž, jak se nám někteří snaží říct, není to nějaký výmysl, ne. Je to právo, které zcela jasně vychází z naší ústavy. Děkuji. Faktickou poznámkou bude reagovat pan poslanec Kupka, po něm pan poslanec Ferenčík, také s faktickou poznámkou. Prosím, máte slovo. Já naprosto souhlasím s tím, že ochrana soukromí je věc, která si zaslouží naši pozornost. A tím spíše potřeba se ptát, jak to dělat, aby to na druhou stranu nebylo třeba dokonce kontraproduktivní. Jakou cestu najít, aby v tomhle směru právo na ochranu soukromí na druhou stranu nevyváželo nesmyslnou další byrokracii. Největší problém GDPR v České republice nepochybně způsobilo právě to, jakým způsobem ho vláda převáděla do české právní praxe. To, že nechala dlouhý čas na to, aby si to firmy velmi komplikovaně vykládaly, protože jim to třeba svého času vyhovovalo. To byl jeden z vážných problémů, za kterým se úplně ztratil původní smysl toho nařízení, tak jak zaznělo, chránit osobní informace lidí, což je záležitost, na které si troufnu tvrdit, se naprostá většina z nás shodne. A také platí, že v době informačních technologií to není věc jednoduchá a snadná. Poslední poznámka k tomu, jak je to s těmi subjekty, které by teď byly vyňaty a jak to bylo podle té stávající sněmovní verze. Tam docházelo k praxi, která je vlastně velmi nespravedlivá, protože celá řada krajských příspěvkových organizací, které z toho vyňaty nebyly, je co do počtu lidí i co do rozsahu chráněných informací často mnohem menší než třeba příspěvková organizace malé obce, pokud je to třeba škola. V tomhle směru vznikaly poměrně velké nespravedlnosti a ten návrh, se kterým přichází Senát v tomto směru, opravdu tyto nespravedlnosti odstraňuje a zmírňuje ty dopady tam, kde to podle mého soudu je na místě. A neznamená to, že pro veřejnou správu by to nařízení neplatilo a neplatily české zákony, jen nejsou pod sankcí. Děkuji. Nyní pan poslanec Ferenčík s faktickou poznámkou.
potom paní senátorka Hubáčková v rozpravě. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo. Já jsem chtěl jenom poděkovat panu ministrovi vnitra teda za vyjasnění. Omlouvám se za to, že jsem ho nařkl z obratu. Já z toho projednávání toho tisku v ústavně právním výboru, kde jsme vždycky hlasovali o obou infopříkazech v obou těch tiscích, tak jsem měl za to, že je to spojené nerozlučně, byť politicky teda nesouhlasíme s tím zrušením pokud ani s vynětím infopříkazu z tisku 138, tak pokud bude zachován v tisku 139, tak asi s vámi nezačneme válčit. Děkuji. Děkuji. Paní senátorka Hubáčková. Prosím, paní senátorko, máte slovo. Děkuji za slovo. Já se vrátím k smyslu a cílu, který sledoval Senát. U pokut nepřekračujeme a nenavrhujeme nic, co neumožňuje evropská směrnice, jenom prostě ve větší míře využíváme možnosti nebo navrhujeme využití možnosti výjimky. Evropská směrnice to umožňuje, evropské nařízení to umožňuje a některé státy to využily. Navrhujeme tedy u pokut to využít pro všechny územně samosprávné celky. K tomu informačnímu příkazu, ten se skutečně netýká zákona o ochraně osobních údajů, jde už k procesu poskytování informací a k zákonu 106, takže bych se k němu vyjádřila pak. Senát se nezabýval tím, informační příkaz ne. Senát se zabýval tím, že informační příkaz je součástí procesu, který patří k zákonu 106. Děkuji. Děkuji, paní senátorko, a v rozpravě je přihlášen pan poslanec Benda. Prosím, máte slovo. Vážený pane místopředsedo, vážený pane ministře, vážené dámy, vážení pánové, já si dovolím několik reakcí na své kolegy z pirátské strany. V první řadě na pana kolegu Michálka. Představa, že na základě tohoto zákona nebo i toho doprovodného stát začne utajovat některé informace, je podle mě naprosto, naprosto mylná, protože se nic nestane. Všechny zákony zůstanou platit tak, jak platí, a nařízení GDPR platí v tuto chvíli. Platí 8 měsíců. To znamená, tam bychom museli dát nějaký zákaz, jinak je to opravdu omyl a představa, která to. Druhá věc, hurá akce, schvalujeme smíšeným způsobem a nejsme schopni se podívat na to, co v zákoně je. No, tak to tedy vykládat tady před paní senátorkou mi připadá fakt vysoce nekorektní. Senát svým usnesením vrátil tento tisk 30. ledna. My jsme na něj do této chvíle měli měsíc a 12 dní. Senát má vždy maximálně 30 dní po tom, co my tady skončíme hlasování. A musí se s tím taky nějakým způsobem vypořádat. To znamená říkat, že tady jsme něco udělali, děláme příliš rychle, no měli jsme vědět obě verze, já vím obě verze, vím, co znamenají, dokonce i v té druhé verzi bych se klonil k tomu, abychom schválili senátní verzi, protože si myslím, že do 106 se v tuto chvíli a tímto způsobem opravdu sahat nemá, a asi to zdůrazním a zdůvodním až u toho druhého tisku, ale tady opravdu jenom posouváme pokuty, to je věc, která je široce rozdiskutována a myslím, že se v té sněmovně nezmění. Prostě je část lidí, která je přesvědčena tady, že obce mají být osvobozeny, je část lidí, která je přesvědčena, že pokud nejsme schopni osvobodit i soukromé subjekty, že nemáme osvobozovat obce a prostě rozhodneme hlasování. To, že si myslím, že je nevhodné zavádět v tuto chvíli infopříkaz, sahat do 106, jakým je do ní sáhnuto v tom následujícím zákoně. No to si prostě myslím. Já na rozdíl od vážených kolegů z pirátské strany si nemyslím, že svět se zlepšuje tím, čím je vše veřejnější a veřejnější a veřejnější. Dokonce se v mnoha případech domnívám, že tím jsou osobní údaje výrazně ohroženy. A počkejte za 14 dní a dejte na mě, až se objeví
na základě žádosti podle 106 rozhodnutí o vazbách, které byly uloženy v Brně, co tam všechno bude. To se budeme divit, to bude mnohem víc, než to, co máme teď už v novinách podle slov pana ministra vnitra na základě těch návrhů na zahájení trestního stíhání, respektive domovních prohlídek. Až tam budeme mít ty vazby, tak uvidíte, jaké tam všechny odposlechy budou. Už jsme to tady v minulosti také zažili. Také jsme se kvůli tomu hněvali v případech korupce ve sportovním prostředí. Opakovaně jsme se zabývali tím, jak je možné, že jsou vydávány rozhodnutí o vazbě na základě 106 novinářům. A zjistili jsme, že prostě soudy dospěly k takovému rozhodnutí, že se jedná o konečné rozhodnutí ve věci, a byla to jedna z věcí, které si myslím, že se musí ve 106 vyřešit. Ale k té se vyjádřím až k tomu v tom dalším. A druhá poznámka k tomu, co říkal pan kolega Profant. Tady ani evropským nařízením, ani naším provedením tohoto nařízení nevznikají občanům žádná nová práva. Právo na ochranu soukromí tady máme od přijetí listiny a zákon o ochraně osobních údajů tady máme od roku 2001. Stejně tak tady máme úřad na ochranu osobních údajů. A poměrně dobře to v našich poměrech fungovalo, v řadě případů se zasahovalo, v řadě případů pokuty vydány byly, v řadě případů, a můžete jít po rozhodování, a zase by nám nepochybně řekla víc paní senátorka, protože jsou to senátoři, kteří projednávají závěrečné zprávy úřadu na ochranu osobních údajů, ale netvařme se, že tady teď vzniká nějaké nové právo tím, že přišlo GDPR na ochranu osobních údajů. To právo tady bylo a dokonce všichni experti říkali, de facto se v České republice nemění téměř nic, jenom přibude byrokracie, jenom se podařilo občany, firmy, obce a všechny vystrašit, takže si zaplatili za velké peníze poradenské služby nejrůznějších chytráků, kteří ukazovali, jakým způsobem zpracovávat osobní údaje. Myslím, že je to dáno i opominutí minulých vlád, které nedostatečně včas přinesly tento návrh zákona, ale to je zbytečné asi tady teď plakat nad vládami, které už tady nevládnou. To je bohužel ta zkrácená zodpovědnost České republice. Děkuji za pozornost. Děkuji. Faktickou poznámkou bude reagovat pan předseda Michálek. Prosím, máte slovo. Tak jenom fakticky k tomu, co říkal můj předřečník, pan předseda Benda, když jsme se bavili o tom, že nedojde k žádné změně, tak já jsem připomínám, že jsem mluvil hypoteticky o případu, kdyby byla schválena senátní verze sněmovního tisku 139. Tím by se vypustila ta možnost poskytovat informace o veřejně činných osobách. Připomínám, že tu máme už dneska navrženo v paragrafu, máme už dneska zakotveno v paragrafu 5 odstavec 2 písmeno F zákona o ochraně osobních údajů, který ovšem má být zrušen. Takže je potřeba tohleto ustanovení někam posunout. Já jsem tady kritizoval to, že Senát to vzal jako hura akci, všechny změny 106 vymazal, přitom tohle, co tam vnitro mělo správně napsané, tam Senát měl ponechat. Takže už z toho principiálního důvodu u té 139, já chápu, že se to bude řešit až v dalším bodě, ale prostě velmi úzce to spolu souvisí, tak už z toho důvodu není možný schválit u té 139 tu senátní verzi. To jenom, abychom si rozuměli fakticky k tomu. Teď samozřejmě je tady nějaká diskuze, politická diskuze o tom, že se tady schválila, řekněme, nějaké nařízení, které sice posiluje ochranu práva na ochranu osobních údajů a soukromí, na druhou stranu je celkem buzerační pro podnikatele. No a samozřejmě všichni se ptají, proč se schválila povinnost pro podnikatele a teď si z toho kraje schválejí výjimku. Tak logicky, proč by se úřadu měla dávat nějaká výjimka, když každý podnikatel tohle z toho musí splňovat. Takže to je asi předmětem toho, co si vyřešíme v tom hlasování. Já jsem pracoval na magistrátu hlavního města Prahy, můžu vás ujistit, že když schválíte imperfektní právní normu, čili nedáte tam žádnou sankci, tak k tomu úředníci přistupují úplně jinak a Praha nakládala s obrovským množstvím osobních údajů. Z údaje k Opencard, kmen měl přes milion lidí. Pane předsedo, váš čas. Takže je to velký...
může to být velký problém. Děkuji. Pan poslanec Pávek bude reagovat s faktickou poznámkou. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedající, jenom krátce. Já bych byl rád, kdybychom se, a nejenom my tady v legislativním procesu, ale i exekutiva poučili z toho, co jsme na GDPR museli všechno zažít. Já se domnívám, že tahle ta diskuze míchá hrušky s jabkama. Na jedné straně je to ochrana osobních údajů, na druhé straně je to právo na informace. To se domnívám, že je důležité rozdělit i v té debatě u těch tisků. Ale víte co? GDPR po česku znamená, že jsme se všichni vlastně našich práv na ochranu údajů vzdali. Určitě nejsem jediný v této sněmovně, který už stokrát za poslední rok podepsal někde nějaký papír, že souhlasí se zpracováním svých osobních údajů a tím pádem jsem se tedy toho práva svým podpisem vzdal. A to je důsledek hysterie, to je důsledek zneužití jaksi toho vákua, ke kterému tady došlo, a je to důsledek špatné přípravné práce v oblasti exekutivy. To, že my jsme tady tu diskuzi potom jenom rozšířili, je další smutný příběh, který na to navazuje. Takže já bych byl rád, kdybychom se z tohoto nešťastného implementačního procesu poučili na všech stranách a neopakovali ho u dalších. Děkuji vám. Další přihlášku do rozpravy nemám. Pokud se nikdo nehlásí, tak rozpravu končím. Je zájem o závěrečná slova? Není zájem o závěrečná slova, takže s přednostním právem, než přistoupíme k hlasování, pan předseda Michálek. Já bych poprosil o přestávku na poradu klubu v délce 15 minut. Děkuju. Dobře, vyhlašuji přestávku na poradu poslaneckého klubu Pirátů v délce 15 minut. Jednání bude pokračovat v 17 hodin 20 minut.